jak už Pavel říkal, po parmalce voltách pro všechno, máme ještě traktory Maxum Efficient Power a teď je stíhne hudbu a pojďme pomaličku. Hudba nahoru. Pozvali jsme se tři zástupci Maxumu. Pozvali jsme se tady zleva Maxum 110, zprava Maxum 140 multi kontroler a tady uprostřed nám najel, dá se říct, nejvíc vybavený model Maxum 130 CVX. Je to novinka ruského roku. Legenda a taky americká klasika Magnum. My tady vidíme taky malý traktoristy přišli. Ahoj dětka, ahoj! Ahoj dětka! Máme tady legenda, klasika a magnázi, jakási revoluce na poli, v podstatě naprosto netradiční koncept. Screen case se stává naprosto jedinečný vlastně v oblasti zemědělských traktorů tohoto výkonu. Tak hodí moc za příjemnou spolupráci, jenom aby viděl, že jsem se taky připravoval dvakrát nejsilnější traktor na světě 692 hodí bez zapotou. Král mezi velkými traktory. Takým zahrajeme na ten hodin celé časy. Takže já děkuji za spolupráci a předávám slovo kolegovi Martinu Kerestelinu, produkt manažerovi z Plzňové techniky. Ale díky za skvělé